Denny! Bane, bane! Bane, bane! Bane, bane! Budeš na Primě. To byl určitě nejlepší primstar, jakého jsem tam sám viděl. Ale slyšel jsem i takové věci, že kolem šel pán v monterkách, usedl, zahrál Mozarta a šel dál. Pokud se podaří vybrat dostatek peněz na opravu, piano by se do Píseckého parku mohlo vrátit během dubna. Jana Urbanová, Prima FTV. A po krimi zprávách se můžete těšit i na divácké zprávy a také na VIP zprávy. Prostě hodina plná informací na Primě stále pokračuje. Ano, dívejte se dál, krimi s Romanem za malou chvíli.